Čau to lidi, já jsem Kisano 11 a já vás vítám u další videa. A dneska je to hra Who's Your Daddy? Já jsem tady společně s Metem. Čau. Ahoj. A vytvořil teda místnost a já jsem teda dítě, jestli to všichni chápete. Určitě jste tuhle hru viděli u různých youtuberů, jako je třeba Ment. Gamer, Vaďák. No gamer ne, ale točil to s ním Jirka, takže jakože gamer. Jo. Tak kde seš? A to ti nepovím. Jsem našel zámek, takže... Sakra! Musím utíkat! Já už vím, kde seš. Jsi někde tady. Ne, tak nejseš. Prosím? Ať to je tady? Ne, není to... Ahoj! Ahoj, tati! Ahoj, synu. Počkej, tati, uhní. Jo. Ne, že to není to, co si myslím. Ne, ne, ne. Tati, kde máme kladivo? Já nevím. Ach jo. A tati, chceš zbraň? Zmačkni C-čko, jo, když tak. Jo. Já vím, jak se. Ahoj, synu. Ahoj. What? Já jsem na to, ne, jsem na to. Jo, mám to dobré. Teďka už to nezla. Teďka. Yes. Já jsem všechno zamkl, takže se nikam nedostaneš. Mňam to. Mňam. Ty mídla byly tak dobré. Co bylo dobré? Ty mídla. Jo, to super. Kde jsi, synu? Ne. Tak, ne. S tou mám otevřel. Ne, nic nebude. Tati, já chci do vany. To je úžasný. Tati! Vana! Já vidím úplně fialově. Já si, tatínku, já si zajdu do ledničky, můžu? Klidně, jestli se tam dostává. Rychle, lednička! Jo! Tam budu tě v ledničce. Tati, mě je zima. Že ty tu umíráš? Ne. Tak. Tak. Hej. Tati. Ne, co to bylo? Tati. To nezapkl. Zapni troubu. A už tě nepustím. Počkej, já to chci zavřít. Máš to zamknutý. Tati, ale víš, že tu mám... Maminka za 15 sekund přijde. Co? Tak, maminka už bude za pár sekund doma. Ne. A vyhrál jsem. 1-0 pro mě. Ne, teď jsem ten otec. To nemám rád. Já už vím, co udělám. A já se toho celkem bojím. To tu není, bohužel. O, baterie! Co to je? Je, to je tak úžasný. Tak? Tak, já ti otevřu... Ahoj, synu! Ne, sakra! Synu, chceš papání? Synu? Synu? No. Kde jsi? Synu? Není ve sprše, ale já už tě tam nikdy nepustím do té sprchy. Protože já dám ty schůdky do zad. Co to sakra je?
Tak, schůdky jsou ve vaně. Jak tam vidím do chatu, jak dáváš ty. O, vidlička! Tady máš vidličku, jo? Jo, dík. A máš smůlu, protože dívej. A dáme to? No. A dáme ti to na stoleček. Tak, tady. A pojď, synu, se dívat na televizi. Ne, díky. Synu, pojď se dívat na televizi, nebo dostaneš za racha. A na co? Na koupání. Ne, nebudeš lezit do té sprchy. Počkej, synu, dej mi tu zbraň. Ne, nebudeš sem lezit. Budu. No, naštěstí. Ne. Ne, kde jsou ty spirule? Spirule. Jo, tady je ovoce, aha. Na, synu, budeš mít ňamky. Ale... Vem si ten banán. Jaký banán? Ale já ti dám banán. Aha. A banán! Ne, zase jsem ti ho nedal. Synu. Ježíš! No, konečně ho mám. Synu? Stůj! Ano. Vidíš ty schody ve vaně? Ne, já totiž vůbec u vany nejsem. Ne. Ježíši! Tak, a už jsi prohrál. 3, 2, 1, teď. 2-0. Ale konečně budu malý kid. Jsi pořád malý kid. No, dobře, ale v té hře. Mňamky. No. Tady jsou. Ham. Synu, co papáš? Jídlo! Ale není to jídlo, nevím, jestli je to jídlo úplně k jídlu. Jak nemůže být jídlo k jídlu? No tak jsou to ty kuličky z té střelné zbraně, ale teda nic. Okay, no problém. Jubí! Pilule.
Ježiši, noc. Sakra. Tak. Tak, synu, už to nedáš. A to říkal jako kdo? Já. A to, jo, kde jsi, synu? Nepovím. Já vím, kde jsi. A ne? Ale tady jsem! Jú! Zrovna jsem to otevřel. A poslední hrafe video, tati. Dobře, synu. Co se ti líbí? Počkej, já už nejsem syn, dobrý. Kde seš, tati? To tě nemusí zajímat, ale teďka ti můžu říct, že tady rozhazuju papíry. No ježiš. Táta roku. No. Ty nejsem táta roku určitě. No asi tak. Kde je ten blbej zámek? Sakra, kde se to seklo. Dobrý. O, pirule! To se mi líbí. Au. Já rapuju, tati! Breakdance! Breakdance! Jak rapuješ taky. Jo, dobrý. Čau, tati! Tady máš pirule. Slyšel jsem, že doma máme kvalitní ty baterky. Jo, jo. Ne, synu. Jo! Mně se to tak sem. Takže my se s váma loučíme. Mějte se krásně, díky, že mě podporujete. Dejte like, popřípadně odběr a jako vždy. Čau! Jak to dítě repuje?